cosas en esos videos. Ahoj X-Campáci, zdravíme vás u další X-Campovské ankety. Anketa, u dnešní ankety vás zdraví Marťa. Kdyby tě poslal koupit bublinku do vodováhy, kde bys ji šel koupit? Koupil celou vodováhu v obchodě, kde prodávají vodováhy. Ale kdybys koupil tu bublinku? To je vzduch, to nejde koupit. Někde do stavebnin nebo do nějakých, do nějakého supermarketu. To bylo v Lidlu. No tak koupit by se mi nešel. Že by vyrobil. A jak? No, dopustil by som vlastne vzduchu do tej, alebo odpustil by som vody. Stadia a doplnil vzduch. Ty ja v supermarketu asi neprodávaj, takže neviem. Možná bych sa mohla zeptat pána Boha, třeba by mi odpověděl. Bublinky do vodováhy sa asi neprodávají. Sista? Neslyšela som o tom. Kolik myslíš, že vyhral trojský kůň velkou pardubickou? Kolikrát jí vyhral? Nula. Fakt? Jo. Dobře. No tak na koně nejsem. Ani to nesleduju, tu velkou pardubickou. A jestli netypneš číslo? Tak typnu si, no. Dvakrát? Třikrát. Dobré. Jo, dobré. A kde byl žokej? Šmacher? Tak to je asi ta poslední věc, kterou bych věděla, trojský kuň asi nula, no. Jo, kolik má noha židlí? Židla má 4 nohy. Ale kolik má noha židlí? Nula. Fakt nevím. Zkusit typnout aspoň, nebo počítej. Tak. Na židli už jsi seděl, ne? No, kolik má noha židlí? No. Ani jednu. 4. 4. Noha. Noha židlí. Žijanu. Jak to? Však protože noha je noha, nie. Či koľko má židla nohy? No? No? Ja 4. No má? No? No? Noha, ja nevím, asi 4, no. Raz, dva, tři, 4. No, noha židla, aha, pár. Dobře, no žádnou. Dobře. Noha židlí ani jednu, židla má 4 nohy. No židle, ale noha? Noha nemá ani jednu židli. Proč ne? Protože jsem ji tam ještě nenašla. Můžete nám říct nějaký jazyk kolam, který vás hned teď napadne a musíte ho říct rychle. Nejkulatě odinka těžší kurička z nejkulatě odinka těžších kuriček. Wow. A ty znáš nějaký? Polsky. Stou s povyłami vanými nogami. Šelp štros z pro... Šel pštros s pštrosící a s pštrošací. Já to teď neřeknu. Šel pštros, pštrošáčaty a pstrošicí do ptoše. Ne, já to neřeknu. Pstoš, pš... Šel pštros, já to fakt nedokážu říct. Ještě jednou. Šel pštros s pštrosáčaty a pštrosicí do pštrosáčarny. To je mogę. Můžeš. Pstro... No tak. No nie mogę. Pštrosáčaty. Pštrosáčaty. A pštrosicí. A pštrosicí. Do pštrosáčarny. Do pštrosáčarny. Super. Od poklopu ku poklopu
kyklop kuli kuli. Super. Kukuřičně oledila z kukuřice, z čeho se dělá pak ten dětský? Z řepky. Když se kukuřičně oledila z kukuřice, z čeho se dělá pak ten dětský? Tak to nevím. To fakt nevím. Zmočil děcek. A jak ho dělají? Tak používají, nepoužívají nočník, ale lahve. Z dětí. No, z dětí určitě ne. A tak z čeho teda? No tak určitě tam byla nějaká ta chemie, že nějaké ty přísady, jako nějaké ty... Proč se nedělá z dětí, když ty dětské olej? Tak jako proč by se dělal z dětí? No já nevím, mohla bys třeba zasadit dítě jako kukuřici a možná by ti vyrostla do oleje. Je to možné, aspoň by se o něho nemusela starat, no. Doufám, že ne z dětí. A tak z čeho potom? No, já pak nevím. Dětský olej. Nevím, určitě to bude z něčeho zdravého, protože to je na děti, takže to musí být šetrné. A tak děti na děti, to by bylo taky zdravé, ne? To by bylo pěkně nechutné, ale... Ale možné to je, já už bych se asi nedivila ničemu, jo? Určitě je to z dětí, 100%. Co nám dneska říká Bible o Noem? Bůh Noemovi řekl, se všemi smrtelníky je konec. Země je plná jejich násilí a tak je zničím i se zemí. Postav si archu z cyprišového dřeva. Archu propleteš ráku osím a zevnitř i zvenčí vymažeš smolou. Buďme poslušní jako Noe a v našem životě třeba nemusí přijít velká voda. Dobrou noc vám přeje Michal Ruš a Marťa.